Současný vývoj na akciových trzích jednoznačně odráží očekávání investorů, která jsou spojená s dohodou o Řecku. Dá se říct, že tyto informace dominují k tržnímu dění stále i za poslední výraznou rally na evropských trzích, která se rozjela prakticky od konce minulého týdne. Ta očekávání směřují k tomu, že do konce tohoto týdne dojde k dohodě, která bude mít hlubší základ, hlubší trvání, minimálně odsune do pozadí prakticky default Řecka a že by tento problém byl odsunut vlastně z hledáčku investorů, kteří by se zase začali soustředit na především na makroekonomická data, výsledky společností, případně měnové politiky hlavních centrálních bank. Do té doby, dokud nebude skutečně tato dohoda na stole, ale můžeme očekávat, že bude nadále docházet k nějakým výraznějším výkyvům. V tuto chvíli je samozřejmě ale nasměrována ta váha spíše směrem k té dohodě, což eliminuje nějaký prostor na hlubší otřesy, hlubší pokles. Pokud by ale došlo k tomu, že v rámci nějaké rétoriky nebo lepšího ještě vyjednávání pozic, pokud to vůbec je v tuto chvíli ještě možné, dojde k tomu, že jedna ze stran by vzdálila tu případnou dohodu, tak otevře se tím prostor pro to, aby minimálně v Evropě došlo i třeba v rámci intraday obchodování k nějakému hlubšímu poklesu. Co se týče potom výhledu spíše do toho dalšího období, můžeme tedy očekávat, že pokud dojde ke stabilizaci té situace okolo Řecka, investoři se budou opět soustředit, a to především na výsledky společností, kdy vlastně stojíme na prahu výsledků za druhé čtvrtletí letošního roku. Dá se očekávat, že tento motiv bude silně ovlivňovat především vývoj akciových indexů ve Spojených státech. Ty se pohybují blízko svých historických maxim a ta očekávání v tuto chvíli jsou nastavena na to, aby firmy potvrdily tyto bodové úrovně, takže by měly minimálně buď to dosáhnout, měly překonat zisková očekávání, plus samozřejmě přinést i něco navíc. Velkou roli v rámci toho tržního sentimentu pak sehrává očekávání možného růstu sazeb ve Spojených státech. Hodně jsou diskutované ty termíny, ať už září nebo konec roku. Vlastně každá věta, která přibližuje ten prvotní krok, potom způsobuje určitou nenáladu investorů, ale není to tak, že by docházelo k nějakému prudkému výprodeji, spíše se skutečně počká až na výsledkové období za druhé čtvrtletí, které určí pak ten vývoj minimálně v začátku prázdnin. Co se týče Evropy, tady je to tedy především o Řecku, samozřejmě i ta makroekonomická data, která v Evropě chodí, mají takový určitý smíšený charakter. Všímá si toho i vedení vlastně Evropské centrální banky, které zase ve vztahu k probíhajícímu programu odkupu aktiv přisuzuje určitou váhu těm makroekonomickým údajům, zda už jsou adekvátní tomu programu, nebo nás čeká ještě další posun v rámci toho oživení. Investoři se ale budou především orientovat opět na výsledky společností, které by měly potvrdit ty bodové úrovně a vlastně hladiny, které se dosáhly už v tom prvním čtvrtletí letošního roku, i přesto, že to druhé přineslo určitou korekci, která právě souvisela spíše s vývojem v Řecku, tak se dá očekávat, že musí firmy potvrdit ty hodnoty, které jsou teď. To by potom mohlo být spíš takovým výhledovějším příslibem pro to, aby se akciové indexy posunuly třeba ještě lehce vzhůru nebo vyrovnaly letošní maxima. To se týká tedy především Evropy.